Čím je tento vlastně pátý ročník gala večera u tebe jiný? Co v něm bylo letos nového? Máme tady určitě nové vystupující a určitě nové oceněné, ty jsou každý rok. Máme i nový projektový tým, vlastně všechno je úplně jiné. Vítám tady Soňu Podstupkovou, studentku FOMK, která dneska byla jednou z oceněných výjimečných studentů. Pro diváky Neon TV bych se tě chtěla zeptat, co pro tebe tato cena znamená? No, znamená to pre mňa naozaj veľa, keď viem, že to znie ako klišé, ale naozaj je to pekné, že niekto ocení, keď robíte niečo navyše. Lebo veľakrát je to o tom, idem zarobiť peniaze, brigadujem a keď niekto robí niečo navyše, čo napríklad ani nie je veľakrát platené, tak myslím, že je to veľmi pekné, že to niekto ocení. Takže naozaj si to váži. Vzkázala bys něco všem studentům o tebe, aby dělali něco navíc kromě školy? Já myslím, že určitě treba robit něco navíc okrem školy, lebo ta škola iba nestačí. Keď odjde člověk zo školy a nemá v tom životopise nič okrem nějakého McDonaldu, tak to asi nebude pro ty zaměstnavatele stačit. A možná ani tomu člověku to nestačí, iba chodí na ty přednášky a potom večer se společensky unaviť. Čejeme hodně úspěchu dalšího profesního života. Děkuji.